To jsme v letu otevřeli stejně ten padák. Dobrtis. Ty ve, musíš trefit pětku. Já jo, a nebo pětku, mě. Když to nebrzdí. Ne. Jo! Ne. Yes! Yes! Fuck. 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 Takhle no, Lok zase počítoval. Zvedne. OK. Ne! Ale vyhráli jsme, ne? Znovu. Ne! Jo, ty vole, no, obod. Easy. Aha, to hezdy. Tak jsme prohráli. Jus, fuck. Jo, jeď, pokračuj. Vrdíš tam vůbec. Ty vole! Hele. Vytlaču. To je to jedno, ne? Co najedí, co vole. Ahoj, Craigu. Hi. Okay, ne, já se převrátím radši ne. Převrát se na trojku, jo, na trojku. Kurva. Jo, prdele. Jus. Tak to byl ultimátní cheese. Kurva, jsi čekal na mě, já si tady otevírám pytlíček s omáčkou. Já jsem to viděl, Šáku. Fuck! Jak je možný, že jsem to dal týmu, ne? To mám napsát do týmu, ty vole. A blbil jsem to otevřel moc brzo. That's some bullshit. That's bullshit. Převrat se doleva. Co to je kvávej, tohle? Okej. Ne, to hodilo do čtyřky. Yes. Co to je? To si děláš, prdele. Ty tam nejseš, povědě do prdele. Já jsem tam. Ani jeden se nedotýkáte toho bodu. Nezájem. Craig byl druhý, já jsem tam byl první. Ani jeden jste se toho bodu nedotýkali, vole. Dík. Ty vole. Drajk. Já jsem tam teď prdelí, jak to, že mi to nedalo to pátek. Nej, si vole, to jsi měl zadní narazník. Zadní narazník. No, ale teď by tam byl taky takhle předtím. Ale jemu to nedalo 5 bodů, já jsem tam byl. A jemu to já jsem dostal, já jsem dostal za 4 no body. Co, ale myslíš, že mě trefíš? Neboj, vím, co dělám. Já si říkám. Dobre. Já právě co bloku. Kurva. BAAAK! Thank you, come again. Ty to ani nedořek, ale posral jsi to, ty vole. Thank you, come again. Ne, jako, skvělá práce, loko, hned to posedeš. Tak aspoň se z toho budu dotknu, já zdívat také. Dobrý? Ne, dobrý. Dobrý? Už v pohodě? Já, dobrý. Jo. Jsi zase se střelil, vole. To stáčíme, vole. Oh! Neříkej mi, že se to počít... No, ty vole, co dál? Pak. Ty vole! Máš štěstí. Vraz mi dal víc. I kdybych tě vyrazil, tak bych se měl aspoň stejně. Okej, proč se tím bokem? Čau, loku. Because you're special. Co proved? A ne, zase jsme byli na stejně, že jo. Do píči. Ten. Já jsem tady úplně věděl, že jakhle budem s Lokem, vole, takže to nedopadne dobře. Ah!
Ne! Aspoň něco. Co mi říká, že jste to takhle vyhrál? A já se nestih. Jo, dobrý. Jen tak tak. Moje auto jsem jak se dostal do driftu. Jo. Dělej, naper ho, naper ho! Ne, ne! Já se nasměru, abych je vyrval oba. Ne. To taky ne. Akorát je. To je solidní. A se čeká na tohle upocenku. Ty vole. Oh, ty placáka. Jej. Yeah. Jak úplně se čekal, že udělá nějaký úplně hustý kombo, ne? Že nás oba chodí dolů a ono. Tak nic. Já to taky čekal, neboj. O prdele. No tak to jsme nahráli v hodu teda loku teď. I přesto, že jsem na tý dvojce. No, nejsem. Kdyby to můžeš to zahrát tak za 4, za 5 nebo jednoho z nich schodit. Schodit do žáka. Spokojený? Celkem jo. Buena! Winning. Jak je možný, že když jsem měl v tom menu to Rebel Radio, tak mi tam teď hrajou ty Mexikánci, vole. Mě hraje teďka to Rebel Radio, pak se okamžitě vypne. No, no. Mě to zahráváš teď? Ty vole, tak to zase serem, vole. Normálka, ne? Byl jen stejně. Oba, ne? Nailed it. Pojď mezi nás, Kriku. Ne, to je super. Kruci. Jo. Sakra. To promyšlený. To je podle plánu. Taktika. No tak, tref se Craigu. Se sadila placáka přímo na ní. Ještě jsem mu zhrnul kapotu pěkně. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Zadem si světla. Sorry. Aj bliad. Fuck! Proč jsem kurva čtvrtý kolo, když jsme ty první tři vyhráli? Nevím. Bye! Vlastně můžu i posrat. Ale taky nemusím. To je u tebe raritka. Víš, si taky kurva. Počkám. Musíš taky počkat, pičo, ty sami nějaké, že to, že jezdí moc brzo. Pravdě no. No nic moc teda. Čivo. Ne, na tři, jo. Ne! No, tohle jsem prdelí na trojce. Fuck! No, konče, tam je. Má takovou konsolační cenu, aby si neřekl. Ty ve vobot. Jo, vyhrali jsme. Jedno ze čtyř. Vobot. A pak že jo, ty vole, vobot.
Říkám si, že jde na konci spálně, aby neměli keci, že dostávají na prdel, že jo? A jo, furt. Že na kolik kol se hraje? Já myslím, že jsem dával 4. No, 4. Tak proč jdeme pátý? Jestli to není na 4 vítězný. No, to jsme čas. Jsme si jistý, že jsme to prohráli. To rozhodně jste ji nevyhráli. Jste nebylo 2-2, že? Do prdele! A ty vole, díky no. Team play. Ty vole. Takovýho placák. Vždyť máš nastěrovat tak, aby se vlítnul do něj. Aha. No, aspoň je to. Get out of here! Počkej, kam jsem? Dělej! Ne, jak to dostanu? No boha, je to jedno. Ne, on prostě chce ty 4 body. Ne, asi, no tak, kurva, mi se spadlo. Jo, to je dobrý. Ty vole. To je rozjezd, profi, vole. Taková šipka, že jo? Ano. Co si jistý, Volku, že to tam zvládneš? Určitě, bez problému. Z výšky. No, ale. A já jsem to zase dal. Ty vole! To bylo, ty vole, to bylo přistání, vole. To by mělo být tak za půl bodu lišťáku. Zkus mě srazit, stejně to vyhrajete. I kdybychom spadli v oba, zkus to. Van bože, ty vole. Ach jo. What? Co by se ještě mohlo posrat? Ty vole. Kdyby zas jsme přistáli, ty vole. Jus. Funguje tady Ečko? Na tý vlastní ploše? Ne. Ty čuráko! Jak já, ty vole, koukej kam to. Ty jsi to mě praštěl, pičo. Tak když sladíš přede mnou, otevřeš padák. Jak, ty vole, jak mám je, kde ty seš, ty kretane? No. A teď, to, teď seš na trojice, to si děláš srandu. Já mě vyjde půlku prdele, ty vole. The salt, the salt. Se mnou v týmu, víte, tak mi to nevadí. No a dost už, ne? What? The ride never ends. Tak jo, no, proto asi pak musí být 5 vítězných. Ty vole. 4. Asi 4, já jsem myslím, že 4. 4, no. Jo. Já se tě radši vyhnu. A jsem doufal, že tam doletíme bez padáku. Tak, taky tak. Ne, škoda. Ještě tak obliznu. Krce, to je vypadá, že už že sletí.
Jo, dva dnů jsem se nepochlubil, koupil jsem si softovýho Makarova. Jebo. Oni se dělají stříbrný, doufám, že máš toho normální. Normálně, protože byl asi o 5 kg levnější. Pak? A ještě další věc. Máš k tomu i to povzro? Jo, to jsem měl už dávno z Ruska, to právě proto jsem ten Makarov kupoval. Já jsem taky nevěděl, jestli Makarova anebo P38, jako, co si koupil to. A tak já to jednoduchý, já to potřeboval na cosplay a GH18 na cosplay není. Ty vole, ne! Jo! Já jsem se F-ko zmizel. Co, jsi chtěl vyskočit? Ne, vole, já myslím, že se to ruší, je. Můj Makarov, vole, mě zmá. Ale... To je velice matoucí zbraň. No. Kolik tě stál? 3000. No, já jsem taky rád za to dávám. I s tlumičem ho mám. Jo. Ten Walter s tím tlumičem je právě pěkně vojistně. No já mám problém, že to nenarvu do toho holstru. Já takový na piču plastový holster. Denied! Ty vole! Bye! Do prdele. Ale stejně máte ty 4 body, tak držte piče. Já jsem tam měl jenom jedno kolo na té 4 a stejně vám to dalo. Ne, asi. No píči! Yes! Bobby stylově. To je vypočítaný. Já jsem se respawnul na tom. Co, na té rampě? Mhm. 75 tisíc! 40 tisíc za prohru? OK. Chyba to je lepší než hejste. Za 26, za 26 minut to oh celkem jde. Yeah. There's absolutely no way to exploit this, not at all. Za jak dlouho, že? 26 minut? No, nahrávání má 26 minut a 40 vteřin. To dá. Takže kdyby jsme 4 kola rovnou vyhráli, no vlastně ne, za každý kolo dostaneš nějaký dáme, ty, že? Počkej, to bude co všechny. tak to dobře. Chci vidět. Vypadá zábavně, vole. Keep 'em coming!